Ahoj, děkujeme, že sledujete nebo posloucháte podcast Inspiro. Naším dnešním hostem bude Rostja Václavek. Tohodle člověka věřím, že už spoustu lidí zná a ti, co ještě neznají, tak nebojte, hnedka na začátku si poslechneme jeho příběh, protože Rostě změnil svůj život od podlahy. Možná kdyby to neudělal, tak už by dneska nežil. Proč? To se dozvíte za malou chvíli. Ve druhé části rozhovoru se budeme bavit o praktických radách. O tom, jestli třeba pracujete sami s dechem a znáte třeba Wim Hofovou metodu, tak na co si u ní dávat pozor, v čem nám naopak pomáhá a tak dále a tak dále. Těšit se můžete na spoustu rozťových názorů, myšlenek, můžete s ním souhlasit, můžete s ním nesouhlasit, ale už to, že se nad tím člověk zamyslí, tak je důvod k tomu, aby ho to někom, někam posunulo. Díky, že sledujete a děkujeme i patronům, kteří nás podporují na Patreonu, protože díky vám tenhle podcast roste. Užijte si tento díl. Ahoj, u dalšího dílu Inspira vás zdraví i Jakub Stejskal a dneska se mnou ve studiu je tady Rostě Václavek. Rostě, ahoj. Ahoj, ahoj, Jakube. Rostě, abychom dneska mohli co nejvíc otevřít téma dech, téma seberozvoj a podobně, tak musíme říct lidem tvůj příběh. Protože tam je vidět ten životní posun, já nevím, jestli to je 360, to je možná 1080, ale prosím tě, proč si dneska tam, kde jsi? Co se ti v životě stalo? Vím, že jsi to říkal často, ale ten kontext je v tom úplně úžasný. Tak je to štígro, že jo? Je to, je to prostě štěstí, že se, že se to přihodilo dřív než těsně před smrtí, <laughs> co se jako tak většinou lidem stane, když už se něco jako reálného stane, že rozpoznají, že je ten život o něčem jiném. Má no to v tom kontextu toho, že Víš, jak tak jak všichni ostatní, spěcháš, makáš, řešíš, ovlivňuješ, myslíš si, jak všechno máš pod kontrolou, jak to všechno výkonnostně roste, hierarchie v práci kontroluješ vztahy, řešíš, jak být ještě lepší a nevím co všechno, no ono to najednou jako nějak jako ne, nefunguje tak, jak bys chtěl, energeticky prostě nejsi na tom úplně jako dobře, všechno tak nějak postupně jako přestává ladit, že jo, Nezač, začíná ti být jako v těch dnech poněkud hůř, začínáš být třeba občas nemocen, Začínáš řešit nějaké e, nedostatky, co se týče spánku, kvality, nemoci se objevují čím dál tím více, e, unava, depresivní stavy, bla, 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 prostě tady ty věci všichni pravděpodobně nějakým způsobem v nějakém míře znají. U mě to bylo spojenost ještě navíc s takovým genetickým chronickým onemocněním, který máme jako jediná rodina v České republice v tady té míře, a to je hypokalemická, familiární, svalová, periodická obrna což je vlastně nedostatek draslíku v těle v míře, která je nevýdaná pro normálního člověka, čiže u normálního člověka prostě zhruba setina té dávky by už způsobila umrtí, to u nás vlastně jde o to, aby si přežil další den, tak musíš mít určité jako kvanta toho draslíku, který KCL, v sobě, aby si na buněčné úrovni vlastně neskolaboval, nebyl paralytický, to znamená v obrně, že nepohneš ani prstem No a tyto kombinace bytí v tady tomhle kontextu ti dávaly jako možnosti žít jenom v určitých nastaveních, protože doktoři v 13 letech mi řekli, že ta hypokalamická obrana prostě bude celoživotní, bude neměnná, bude chronická a budu muset vlastně v tom omezení každodenním žít celý život že nebudu moci se pohybovat vlastně jako více než rychlou chůzí, abych si nespretrhal mm. vlastně svalová vlákna, které mi mají fungovat jako jinak než všem ostatním. No a tady tuto jako variantu toho bílého pláště člověk přijal za svou, 30 let vlastně v ní žil, živořil, než žil, a přežíval, až mi, když se ten život právě s těmi strukturami, které jsem popsal na začátku, začal dostat energetický prostě down, Začalo to být jako velmi špatné, co se týče zdravotního stavu, začal jsem trpět obrovskými záněty, měl jsem píštěle, e, váhu přes 105 kg, e, nemluvě o vztahu k sobě, e, že jsem měl, jsem měl, strašně rád, že? což se promítlo do vztahu kolem, dysfunkcí vztahu v rodině, dysfunkcí vztahu partnerských, prostě všechno došlo k čípku, takzvaně, jo, úplně doja. No a bylo to tak prostě jako špatné, že tam člověk v podstatě v určitý moment objevil takovéto to pomyslné dno, kdy už jako si řekne, že jako děláš ve všechno a máš úplné hovno. Jo? Mm -hmm. To je vlastně jako by ten, jako to očekávání, že přece teď pořád se tak snažíš, ne? Pořád prostě všechno děláš tak dobře, pořád ještě se snažíš jako všem tak pomoct. Tak proč je tak blbě jako energeticky? Proč to nefunguje? Proč je ti furt hůř? Na momentě, když už vlastně jako to nedopadlo ani partnerský tehdy, vlastně, ani zdravotnění, jako bylo to fakt jako katastrofa, ten stav celkový. Máme to i popsané v příběhu na našem webu. A tak se objevila tak, jak to tak je, když už to buď vidíš, slyšíš, anebo si v té rychlosti pořád nevšimneš a potom tě to teda sundá třeba já natrvalo, tak se objevila taková zajímavá situace, kdy se konal večírek na tehdejším pracovišti mojem, což byla sportovní akademie fotbalová, kde jsem učil a trenér te tehdejších vlastně hráčů fotbalových, bránkářů fotbalových, mi začal vykládat na tom večírku o tom, že se noří do studené vody a že jako je to fajn, a tak jsem mu říkal, že jsem mu nestříkal bedně, že jako co mi to jako za nesmysly. A jenom, že on byl jako v pohodě, že vypadal dobře, byl klidný, byl zdravý, byl takový vyrovnaný, víš, jako prostě všechno to tak jako hrálo. A já jsem tehdy nebyl vlastně ani jedno, tak jsem si říkal, tak rostí, co ty, mm. tak asi můžeš kámo ztratit, že jo. No a jelikož jsem takový špekulant, tak jsem si moc jako nezjišťoval zase až tak, jako kde, kudy, tudy, jak a co, že já v únoru jsem se prostě jako rozhodl, že prostě půjdu do satinského vodopádu a jo, a tam v těch S podmínkách. první dobrá. No, ne na první dobrou, no, okay. <laughs> no. Takže to bylo takové jako fatalistické, což nedoporučuju samozřejmě nikomu, jo, to prostě vás nedělejte nikdo, já není to úplně dobrý nápad. 14 <laughs> <laughs> To ne, to ne, jako že tam se jako zdravotně tam nestalo nic, ale s Transformation se tam stalo vlastně jako všechno. protože ta studená voda má jako jeden jedno obzor obrovské kouzlo. A to je že ti odejme tu mysl, Ona vlastně jako je schopná oproti těm dlouhodobým meditacím a různým dalším cestám, to udělat vlastně okamžitě, jo. Ona je nemilosrdná, ale je spravedlivá, Ke všem, co tam v určitém přijetí, a ne v egu, že prostě hej, tak pojď, vole, jako to zvládnu, to to udělám, zapneš se, zatneš se tak to nefunguje. Jo, ale v momentě, kdy tam jdeš prostě jako s tím odevzdáním, že jako staníš se. Mi to tehdy bylo prostě jedno. Jo? Mi bylo jedno úplně všechno. Já jsem položil prostě jako uh, veškerou kontrolu, odevzdal jsem prostě všechno, jestli tam jako umřu nebo ne. Bylo mi tehdy jako fakt jako uprdele, naprosto. Až takhle. Jo, jo bylo mi to prostě jako úplně ukradené. A viděl jsem, protože já jsem nesna, že jsem nenaviděl studenou vodu. Jakože nenaviděl, jako bytosti. Já bych v sauně, rozumíš, nešel do toho bazénku, nikdy jsem tam nešel předtím. Jo? Já jsem jako si ze špršky, tak vzal pár kapek, jako aby se neřeklo, ale, ale jinak ani prty. Jo? Takže pro mě jako v únoru, rozumíš, jako jo, Kdyby byl všude tam ještě sníh, jo, let, vlézt pod vodopad, to jako bylo, že já jsem s tou smrtí byl smířen. A to smíření, že vlastně ty umřeš ještě během života. Jo, říká se tomu vlastně, že se stane smrt ega, nebo smrt mysli, nebo čehokoliv, ať už se to nazve jakkoliv. Je to jedno. Jo. Já nejsem žádný duchovní, ani si na to nebudu nikdy hrát. Prostě je to věc, kdy jenom příroda ti ukáže ty zákonitosti, pokud jí to dovolíš. Jo. A to, že se tam vešlo v pokoře, v úctě a v tom smíření, tak vlastně uvedlo vchod něco co těžko jako mm -hmm. můžu vysvětlit, protože na úrovni myslí se to vysvětlit vlastně nedá. Jo? Já jsem se tam tehdy vyřval, prostě jako, ale takovým, jako, že to byl takový vnitřní, víš, a kdyby ti tam odcházeli všechny ty bordely prostě jako mm -hmm. ze z tebe. Mm -hmm. A díky tomu, že to je takové jako zajímavé místo samo o sobě, energeticky, tak to jako bylo jako hodně silné. No. no. a tam teprve jsem zjistil, díky invazivitě ledové vody, že to je nějak 25x invazivnější než vzduch, že, že to jako něco dělá s dechem, že asi by bylo jako dobré to začít pozorovat, no tak jako se začalo tak pomaličku dít. No. A kde je to spojení potom s tím dechem? Protože základ byla ta voda, ale ty dneska si hodně známý díky dechovým terapiím, díky, díky práci s dechem. A ty vidíš, už se soustředím. Ano, ano. už se soustředím, abych před tebou nedýchal pusou. Dobře, a kde se to vzalo? Kde, kde, bylo to spojení právě těchhle dvou úplně na jednu stranu spojených světů, na druhou stranu úplně jiných světů? Tak, to říkáš to úplně přesně, jo? protože přesně tak to bylo, že já jsem tehdy díky té studené vodě jsem vlastně navnímal jako něco ohledně dechu skrze techniky Vima Hofa, tak jak to tehdy prostě jako mm -hmm. bylo v tom počátku. A, no, no, teďka je to kamarádi. <laughs> a, a tak jsem samozřejmě začal prostě jako zkoumat tu hyperventilační techniku, že jako tak, jak všichni, tak jako jsem začal dýchat, jak prokoplí, že a teďka prostě jako mi to nějak po určité době neúplně sedělo, jo. Nebylo mi jako potom úplně dobře. A ty efekty, které na tom začátku byly, to znamená, jak ti tam se prodlužuje ta zádrž a teďka je v tom fajn, že a teď tam máš jako různé ty vhledy a ty barvy a tak. A, a teďka najednou to jako už přestávalo být, jo, už to nebylo tak dlouho, už se nevydržel dvě minuty, ale už jenom minutu, teď si říkal, proč, jako, že to se tam děje špatné. Tak mi to začalo na rozdíl spousty lidí, kteří jako to neřešili a prostě jak prokopili, bušili dál. Tam mě to zajímalo, prostě, proč se to děje a že se tam asi v tom těle biochemicky pravděpodobně bude dít jako něco, co jako třeba moje tělo, na rozdíl od těla Vimahofa, Neúplně dobře zvládá, jo? a to je ten rozdíl. Jo? To je vlastně to, že to není nic špatného, jo? tak jako někdo zase soudí, že uh, hyperventilační techniky jsou špatné a jiné techniky jsou dobré. Všechny techniky jsou k něčemu a jsou k určitému účelu a smyslu. Když jsem ale zjistil, co ta hyperventilace vlastně znamená. A to jsem zjistil až v kontextu, kdy jsem objevil uh, techniky Butejko, což jsou vlastně techniky profesora Butejka z 60. let minulého století, které byly vyvinuty na léčbu astmatu, uh, alergii, dušností a tady těch věcí. A tam se vlastně začalo mluvit o redukovaném dýchání nosem. Jo? O tom, že on vycházel z toho, co je tisíce let známe a staré, z technik Čikungu, chi, kde vlastně ten jemný, nízkoobjemový, nízkorychlostní dech v kvalitě hloubky dechu, nikoli objemu, mm -hmm. jak je zaměňováno v západní společnosti, prostě téměř všude, včetně jogy a tak dále, jo, kdy jako hluboký jogový dech si všichni myslí, že to je jako nádech do bránice hrudníku a klíčku a pojďme rychle pro koply. A samozřejmě to tak jako v důsledku vůbec není, protože tomu tělu nepřivodíš nic moc dobrého, když to takhle budeš dělat tak v těch butejkotechnikách jsem vlastně začal objevovat svět biochemie toho, co se opravdu v té krvi reálně děje a proč mi vlastně díky té hyperventilaci nebylo dobře. Jo? A díky tomu, že mi to fakt jako začalo prostě fungovat, nějak, jak jsem to začal praktikovat, tak jak je člověk zvědavý, že to prostě začneš zkoušet, zkoušet, aplikovat. A bylo to super, jo? A tak jsem říkal, dobré, mám za sebou 16 let prostě angličtiny ve firmách a to, tak pojďme, zkusíme prostě udělat jako certifikaci jako na butejko techniky. Volal jsem do jirské centrály, jestli je to možné, tak jsme se domluvili s Patrikem McCunem, zakladatelem vlastně systému Oxygen Advantage a přímým žákem uh, profesora Butejka, že teda si udělám certifikace prostě na, na Butejka. Tak jsem to udělal úplně mi to uchvatilo, když jsem hmm. jako rozestřeli se mi jako nové horizonty vlastně toho, co tam v biochemický, biomechanický, kadenčně je všechno řešitelné v tom dechu. No a tak jsem to prostě, když jsem zjistil, že existuje potom systém Oxygen Advantage, navázaný vlastně systém dechové školy na Butejko, v principu práce se sportovci, s lidmi aktivními, s horolezci, prostě s lidmi, kteří vlastně pracují se sníženou saturací kyslíku, hmm. buď při pohybu nebo v nadmorské výšce. No tak jsme si to udělali tam, že, přímo pod Patrickem McCunem, kde jsme se tam stali prostě už jako taky takovými jako pomyslnými prostě online přáteli. No a díky tomu, že se začalo uh, ve světě uh, všímat všeobecně toho, že VHM a Wim Hof vlastně, on je výborný showman, ale vlastně VHM je jako z velké části biochemický pohádka, jo? protože tam samozřejmě biochemicky to funguje pouze na úrovni stresových hormonů a protizánětlivosti, ale žádné další elementy vlastně na úrovni krve se tam prostě potom už nedějí, jo? navyšování hematokrytu a další věci už tam nejsou možné. Kdežto, když začneš pracovat s redukovaným dýcháním, tak tam už se dějou jako opravdu věci, které jsou dlouhodobého, hmm. vysoce uh, efektivního ražení. No a tak uh, jsem se postupně stal masterinstruktorem uh, Oxygen Advantage pro Českou republiku spolu s Jirkou Uhlířem, jsme jediní dva, kteří vlastně jsme začali dělat uh, instruktorské kurzy pro další, teď už je 100 dalších instruktorů Oxygen Advantage, mm -hmm. které prošly mými rukami. A teď se vlastně buduje sféra pro uh, Butejko, kde jsme se domluvili, že instruktor, master instruktorství Butejka bude znovu v rukách, v rukách mých a Jirky Uhlíře. A budeme vlastně budovat vlastně spektrum i toho instruktorství v, v, té oblasti butiku. No a do tady té oblasti, protože já nefunguji izolovaně, já vždycky jako prostě chápu v souvislostech všechno, tak jsem si začal prostě vytvářet svoje věci, jo? protože mě jako zajímalo i jako omování a různé další jako spektra techových technik, no a začal jsem vlastně vytvářet takové, tak jak říkal na začátku, něco, co nesouvisí, mm -hmm, zdánlivě mm -hmm. nesourodé jako techniky, jo, ja. které ale prostě, když do sebe zapadly, tak vytvořili novou hodnotu která s jinýma technikama není proveditelná. Tak jsem jim, řekl, tak jsem jim začal říkat dechové fúze. Mm -hmm. Protože jsem sfúzoval vlastně ty věci. Na no ty dechové fúze, díky tomu, že už jich 8, tak jsem vlastně jako zavedl do nového systému vlastně dechových technik, aby to bylo pod jednou střechou takzvaně. A že začali jsme tomu říkat rozbreathing, nebo rozdýchání. Jako někdo si myslí, že to je jako rozťa, jo, takže jako roz, dýchání. <laughs> ale tam První tři písmena, jako zhruba náhod, ano, je to, je to i takto, aby to bylo jednoduché, a rozeznatelné. Ale je to vlastně díky tomu, že první písmeno R je jako respirace, jako dýchání, mm -hmm. druhé je O jako omování a třetí je S jako snížení saturace, což je vlastně základ toho, co tam může fungovat v tom těle v malém samozřejmě v malém, ať se toho tady nikdo nechytá, jako řekne, že snížení saturace je špatné. Všechno, co jeho je moc, je špatné, jo? proto máme základní moto méně je více. <laughs> a v tomto kontextu potom začne fungovat krásně spolupráce a kooperace plynu O2, CO2 a NO. Pro mě, aha, momenty, jo. Když jsem slyšel od tebe, že Wim Hof, protože je hodně známý, přesně jak říkáš, mediálně jako dobře podpořený. Spoustu lidí ho cvičilo ve spojení s nejenom to dýchání, ale i to uh, ochlazování, jak, jak se přesně říká, otužování. Odružování, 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 okay. A kamarád mě říká, jo, jo, ono to funguje, protože tě to překysličí. No, jenomže to je právě jako omyl. A tak, jo. Tak. Takže vlastně základně to, to, co se tam děje u hyperventilace, ten základní model, vlastně toho, jaký je biochemický proces v těle. Je a teď samozřejmě spoustu lidí bude třeba říkat, jo, že jako, a jak je možné, že to jako hofovi funguje a tak dále. HOF je oproti 99% lidí 35 let svého života v diskomfortu. 35 let adaptuje své tělo na diskomfort. To nikdo ze západní společnosti nedělá, téměř nikdo, ale všichni chtějí mít prostě kvalitu těla výmaho. <laughs> Takže samozřejmě on ten diskomfort nezažíval v hyperventilačních technikách. Ta hyperventilace, kterou on tam prostě dodal, přišla až daleko, daleko později. On pracoval velmi intenzivně s chladem, velmi dlouho pracoval prostě jako s tělem, proto je vyšisovaný, ale když se podíváš na jeho vlastně obličejovou část, tak jeho horní cesty dýchací jsou zničené, v podstatě on má zdevastovaný vlastně obličej mm -hmm. a v 63 letech, které má, tak vlastně nevypadá jako co se týče jako obličejové struktury úplně dobře, ani nedýchá jako úplně dobře. Jo? To, že má to tělo prostě opravdu, že jsme se viděli hodinu a půl, jsme spolu mluvili, v úctě a v respektu, pro mě to vždycky bude člověk, který prostě díky němuž jsem se dostal prostě k těm mm -hmm. dechovým technikám, takže ho nikdy nebudu hanit, nikdy nebudu říkat, že prostě jako je to pohádkař, protože to, co dokázal on, nedokázal nikdo jiný na světě. Jo? Dát do té populace, do té veřejnosti celoglobálně myšlenku otužování a nějak si všímat dechu. To, že prostě to je potom posunuto třeba někam dál a že pro spoustu lidí hyperventilační techniky už nejsou vhodné, je věc druhá kterou už ale ne, že to by byl na víně on, ale jsou na víně jeho děti, které prostě vytvořili business model Innerfire, což je prostě společnost, která poskytuje služby v kontextu trademark VHM. A tam už potom, samozřejmě, když máš business model, tak jako už se dějou jako určité jiné věci. Jo? Ale Vimhov je prostě srdcař, je to neuvěřitelný člověk a obrovský, obrovské prostě s obrovským charisma. Jo? Hmm. Takže to je jako jedna věc. Ale biochemických té krvi se tam vlastně děje to. Když ty dvakrát takhle nadechneš, vysokoobjemově, takzvaně hyperventilačně, předýcháváš se a jedno je si půso nebo nosem. Je jedno, jo, že základ není mm -hmm, v tom mm -hmm. jako dýchat nosem. Základ je to, jak haha, budeš dýchat nosem. Když to uděláš. Tak kdyby si změřil oxymetrem, což je vlastně taková, taková hračička, dostupná na všem. Měření, ano, dostupná všem, na mm -hmm. měření vlastně uh, saturace kyslíku v krvi, což je nasycení kyslíkem, když někdo nejvíce je saturace, tak to je mm -hmm. nasycení kyslíkem, která za normální okolnosti je 93 až 98 jo? Takže jsme plní kyslíku ta krev, těch 125 000 km kapilár je furt plných kyslíku. Jo? Ale když já udělám dvakrát toto, tak získám 100 saturaci. 100 Tedy ta krev je plná. Jestliže máš někde 100% a pokračuješ dál, tak u jídla ti to dojde, že když prostě jsi sežral 10 řízků a chceš sežrat 11, no tak se prostě poblíješ, ve, protože si tam nevleze, jo. Když si vypil 7 pív a prostě chceš si dát to osmé, a už si po tak ti to taky dojde, že už to prostě není dobrý napad, ale ty se zgrcáš, jo. Ale když prostě rozumíš, že máš 100% kyslíku, a do tady té sféry, což se stane při dvou nádejších mm. hyperventilačních, ale tvoje ego chce na ten kopec co nejrychleji. Tvoje ego chce prostě zaběhnout tu trať co nejrychleji. A prdí na to, jak prostě mm. dýchá hlavně, je ten výkon, ne? Adorace výkonu, základní element západní společnosti, adorujme prostě výkon, čumme mm. na sportovce, jak to v té televizi jim jde klukům, a místo toho, abychom se starali o svoje vlastní životy, tak v tom momentě ti docvakne, že když je někde 100 a ty tam tlačíš další, hmm. tak to, že tam tlačíš další, způsobí už jenom ten onen přetlak. Ta krev, prostě a jednoduše, v tlaku kyslíku v torech je daleko více natlakována než buněční prostor, tudíž molekula kyslíku, která se tam přilepí na tzv. protein hemoglobinu, aktivní část krve se takzvanou afinitou, tou přilnavostí přilepí přes míru, protože je přetlakována, mm -hmm. a do toho buněčného prostoru, který na té základní biochemické reakci přítomnosti kyslíku může fungovat jenom za přítomnosti toho kyslíku, se nedostane. Nemá kudy, protože v té krvi je větší tlak než v tom buněčném prostoru a tudíž tam není ta molekula propuštěna. Ta afinita, je, ta přilnavost je. je přes míru. Ty buňky začnou samozřejmě bez toho kyslíku chřadnout a spustí se postupně dřív nebo později jednoduchá biochemická reakce kyseliny mléčné. Ten člověk prostě jednoduše jde do únavy, mozek jde do únavy, je hypoxický. A proto, jestliže někdo říká, že hyperventilační uh, techniky jsou s přemírou kyslíku, tak samozřejmě to je s přemírou kyslíku v krvi, kde ti je ta, ten kyslík úplně k prdu, protože do těch buněk, když se nedostane. <sík> tak samozřejmě ten člověk je bez přítomnosti kyslíku. No, Jinými slovy, je. ta metoda v důsledku je hypoxická, nikoli hyperxická. A navíc, když ty pořád předýcháváš, tak ztratíš i veškerý CO2. To znamená, vydýcháš si všechny CO2. Takže nejenom je hypek, hy, hypoxická, ale je i hypokapnická, tedy bez přítomnosti obou plynů. Mm -hmm. Jinými mm -hmm. slovy, dýcháš tak, že mozek přestává vnímat takzvanou difúzi vyměnu plynů. A proto vlastně potom najednou zjistí, že prostě můžeš vydržet jako o něco déle, protože je, je vlastně oblbený ten mozek a ten člověk si myslí, že se dostává vlastně do nějakého jako super stavu. To, co ale se tam děje v reálu je, že ty spouštíš obrovský fight or flight efekt, protože to tělo je tak vystresováno, je vlastně takovým způsobem vlastně hmm. uvedeno v, ve stres, že i sám Hof říká, že bylo změřeno, že u těchto technik dýchání je míra, Uh, extrakce stresových hormonů až stokrát vyšší než u prvního skoku bungee jump. Jo? Proto samozřejmě ti kluci, kteří to potom udělají, že, tak na jedno místo deseti kliků udělají 30 a jsou vlastně zběsili z toho, ty, to, to, chce, že? To ego zase vystřelí, ne? To je pecka. Ale nikdo si neuvědomí, mm -hmm. že stresové hormony za deset minut se vstřebají asi stejný chuderek, jak předtím. A pokud máš kvalitu dechového vzorce, tak jako já třeba tehdy, velmi nízkou a chabou, tak ta hyperventilační technika ti zdevastuje díky tomu, že vychyluje i acidobiozickou rovnováhu tvůj dechový vzorec a jeho kvalitu. A ty prostě se samozřejmě dřív nebo později díky té hyperventilaci dostaneš do řiti. Jo? Výkonnostně, energeticky, únavově, zdravotně nemá ti co dodat, pokud to budeš dělat v obrovském míře každý den a valit do sebe jak zběsilí. Jo? A, jsou... ty, a ty jsi říkal, ale že když je zánět, když je člověk nachcípaný, když má rýmu, kašel, nevím, tak jako jednou za čas tohle tomu může teoreticky pomoct. Přesně. To je a... jediná situace. Děj se. Já třeba mám taky dechovou Aktiva, kde prostě kombinuju protizánětlivost a nadprodukci NO, oxidu dusnatého z paranasálních důtín, což vlastně jako jsou dva, dva nástroje obrovské, které v tom těle máš. Když jdeš do nějaké jako únavy, nebo do nějaké, jako že už cítíš, že na tebe něco leze, jo? nebo prostě jsi nachlazený, tak to jsou dva elementy, které vlastně to tělo nástrojově má k dispozici a může okamžitě vlastně sepnout, přepnout tu reaktivitu a ty se dostaneš vlastně jako z toho problému ven, jo? díky sobě samému. To znamená, ano, v případě, že třeba jdu do studené vody, kde stresové hormony potřebuju, tak mám možnost využít technik tohoto typu. V případě, že se dostávám do problému ve smyslu zdraví, toho, že na mě něco leze, Mám možnost využít tu techniku, ale rozhodně nemá žádný smysl ji dělat vysokoobjemově každý den, protože prostě člověk, který má takzvanou KP, kontrolní pauzu, což je měřitelná jednotka kvality tvého dechu, pod 15 sekund, což jenom tak mimochodem je zhruba 70% západní společnosti, možná i více, jo? teďka jako ten stav, to vidíme všichni, jak to jde zdravotně krásně nahoru, <laughs> jo, jak jsou všichni zdraví, šťastní a spokojení. Tak tady tito lidé vůbec by neměli dělat hyperventilační techniky, jakože vůbec, protože si tu kapetu, tu kvalitu vlastně toho dechu mm -hmm. devastují. Jo? A samozřejmě to, je to, že oni chtějí protože to někde vidí jako na netu, že to přece jako funguje jako dobře, tak hnedka to začnou dělat. A to je to neštěstí, že vlastně techniky jako je VHM jsou veřejně dostupné bez vysvětlení, bez biochemického do dovysvětlení. Jo? A ti lidi vlastně potom, to není problém víma, hofa, jo? to je problém prostě toho, že se to celé uchopilo blbě hmm. a je to zveřejněné způsobem, který není úplně šťastný, jo? protože to používá spoustu lidí v nevědomosti toho, co biochemický činí, způsobem, který prostě pro ně není relevantní. Nehledě na to, že třeba u hyperventilace jako třeba u žen, tam to postrádá veškerého smyslu, jo? ve smyslu práce s hormony a ženským dýcháním, což je svět sám pro sebe. Obrovský to nádherný svět úžasný. Ženy a muži jinak? A, úplně jinak. Okay, jo, okay. Jo, to, je, to je naprosto oddělená prostě jako forma bytí nejenom jako v, ve změnách, třeba že mají o, o 9% prostě menší bránící plíce a mají tam jiný prostě obsah no, možností absorpce kyslíku a pracují úplně jinak v té difuzi samotné, ale. O ten obrovský rozdíl je hlavně v tom, že e, tolerance na CO2 a vůbec práce s těmi plyny u dýchání funguje v kontextu e, hormonů, mm -hmm. hormonální nastavení těch žen. A když si veme, že žena má prostě tři základní cykly ovariálního cyklu, jo? protože za, zase jo, má se za to, že jsou jako čtyři, ne? Čtyři cykly, a že oni jsou v reálu tři a menstruace je jenom součástí jednoho z nich. A ten, to ovarium, vlastně ten ovariální cyklus, pracuje se dvěmi hormony, jo, estrogen a progesteron. A já jsem měl to štěstí, že jsem to mohl prostě jako tady tu problematiku, protože nikdy jako muž bych se neodvážil jako vstupovat jako nějakými rady a tady těma věcma prostě jako ženského světa. Ale spolupracovali jsme prostě s jednou američankou, s jednou australankou a Jirkou, které se v oblasti sportu právě věnují tomu ženskému dýchání. A vlastně dohromady mi to jako udělalo dostatečný jako prostor toho obrazu, jakým způsobem to může fungovat. Začali jsme to testovat se spoustou žen vlastně v České republice s přidáním toho našeho e, něčeho. Mm -hmm. Nazval jsem to metodika homeostés. Vlastně metoda, která může zabránit stavům, jako je třeba premenstruační syndrom, jako jsou ty zá základní jako problémy žen, jako je fibromyalgie a další prostě problematika toho, co jim západní lékařství říká, že není řešitelné, jo? A to jenom proto, že nikdo neuvažuje nad tím, že dýchání a tolerance na CO2, daleko důležitější než samotný kyslík, je ve spojení s navyšováním hladiny progesteronu v krvi v určité fázi ovariálního cyklu. To jsou prostě věci, když tady toto si prostě pospojuješ a jenom tak mimochodem PMS, premenstruační syndrom, když se podíváš kdekoliv na internetu, jo, jakákoliv žena, co to bude poslouchat, může si najít příznaky PMS a podíváš se na příznaky astmatu. Jo? to si taky můžeš ještě hmm. A oni se shodují. To je ale nahodička, že? Aha, to je nahodička. Jak je to možné, jako jo? Že ta žena se v určité části toho ovariálního cyklu stává hlubokým astmatikem. Jenom proto, že tolerance na CO2 u navyšování progesteronu se zvyšuje o 25% a ona prostě a jednoduše není schopná udýchat v takzvané lutální fázi ovariálního cyklu to, co by udýchala v té jiné fázi. Hmm. A stává se hlubokým astmatikem. Proto veškeré ty ostatní systémy jdou do dysfunkce a díky té Veliké eh, reaktivnosti toho ženského těla se tam udávají děje a procesy popisované jako PMS a další dysfunkce, které vlastně tu ženu uvádí v totální diskurs. Jo? A není to vůbec nevyhnutelně nutné, stačí navýšit KP do funkčního procesu dýchání, a i když se v té lutální fázi sníží. To uh, ta vnímavost na to, toleranci na CO2 25%, a pokud budu ve vysoké funkčnosti dechového vzorce, tak to snížení nepocítím, včetně těch příznaků, které tam prostě nebudou, jo. Ale to nikoho nenapadlo. Nikoho tady ty spojitosti prostě jako nenapadají. Stejně jako děcek, nikoho nenapadne jako jo, prostě tady toto řešit. No, no, tady ty věci krásně popisuješ ve svých dýcháncích, kdy bavíme se dobře teďka o těch lehce negativních věcech, ale ještě na chvilku v nich zůstaňme. <laughs> uh, Astma. zůstaňme a já jsem řešil alergie, astma už jako dlouho a vždycky se to řešilo nějakou injekcí v rámci jako alergii, jakože se to jako odbourá postupně, jako ne vůbec. A řešilo se to všech, všech, všema různýma technikama, Jenom ne, se neřešil jako plíce jako konkrétně. To je zajímavé, že? Čiže se to Problémy s plícema, ale vlastně řeší se všechno mimo plic. Ano. což je úlet. je ulet, no. Je to, co děláš, cesta k tomu, aby se čím dál tím víc lidí dozvědělo jak pracovat s tím dechem aby se zlepšilo i astma i alergie má vliv dýchání na to nebo můžu se naučit dýchat tak abych zlepšil ty tenhle ten životní diskomfort to je jako věc, která je prostě jednoznačná. Jo? Tam je, to je to je vlastně biochemicky dáno. Jo? Ty prostě pokud pochopíš, co se v té krvi děje, říká se tomu Bohr efekt. Všichni si to můžou najít, na internetu to všude, je, ale nikoho to nezajímá, včetně doktorů. Základní mechanismus práce s plyny v krvi, který dává možnost okysličení buňkám, nikoho nezajímá. Na lékařských fakultách se to neučí. Důvod nevím. Jak je možné, že prostě butejko metody dýchání, které mají výsledek 95% vylečení astmatu, alergii a tady těch věcí, nejsou v žádné lékařské ani lékarenské knihovně světa? A farmaprůmysl, který má úspěšnost těchto modulacích řešení 15%, tak svoje výrobky prostě prodává veselé prostě úplně všude, jo? Je to zvláštní, že? Kdo asi na tom tak jako má zájem, že prostě to, že si můžeš pomoct sám sobě si svým vlastním konáním funkčního dýchání skrze vlastní plíce? Ve téměř z těch procentech případů si odstranit věci jako jsou astma, které vlastně nejsou nemoc astma tady tyto věci jsou prostě jenom dysfunkční chování k sobě po dobu let nebo dekád a samozřejmě v té obrovské dysfunkci navalující se sněhové koule se pořád zhoršují, protože všechny ty navázané systémy na dýchání, které je prostě ve špatném stavu, se daleko, daleko prostě hůře zásobí a dýchání má vliv kromě jiného na neuroendokrinoimunitní systém, to znamená na stav tvojí nervové soustavy, na stav tvých hormonů a na stav tvé imunity. Jo, je to prostě na dlouhé povídání, nicméně to, co je základní u toho funkčního dechu, je, že naše mysl jo, má pořád tendenci z, nejenom zlehčovat, ale znevažovat veškeré procesy na, na úrovni uh, praxe na těle, to znamená na té aplikaci. Jo. Znamená, někdo řekne, že je možné si pomoct díky sobě samému, a tam je se řekne, ale vole, to, to je cipovina, vle, to je jak, z, z nějaký řízek, vole, tam něco vymýšlivé, co objevil Ameriku, ale už se dlouho nemluvilo o dýchání, no tak tady máme, aby bylo o čem mluvit, že, tak budeme mluvit o dýchání. Ta ostravština je boží. <laughs> jo, nikoho nenapadne, že tady ten element té lidské mysli je to nejhorší toxikum, které v sobě máme, a zabraňuje veškerému, ale veškerému možnému rozvoji zdraví toho těla. Protože ještě dřív, než to tělo může jakoukoliv aplikaci okusit a než může reálně dojít k nějakému výsledku na úrovni těla, tak ta mysl, to ego řekne, ale pro tebe to stejně není, ty to máš kamo jinak. To by, by to stejně nefungovalo. A stejně ti kecají, oni ti šíl žouvole. Oni ti chtějí prostě jako okrátit. Je to a tak dále. o té mysli nebo o tom, že to už máme takhle zažitý? Je to vlastně naučený... o tom, v jaké kvalitě společnosti žijeme. Okay. Jo? To je prostě dáno, že pokud ti někdo říká, každý večer ve zprávách, že svět je nebezpečné místo, a prostě dává ti návyk na to, proto, takhle funguje neuromarketing, jo? to je prostě krásná věc. Všichni ví, že v seberozvojové literatuře je napsané, že návyk vzniká za 21 dní, ne? Pokud opakuješ jednu věc 21 dní, dní, a tady to opakují kluci dekády. Hmm. Tak jak si potom můžeš jako říkat, že bys měl aplikovat, žít zdravě, žít mentálně v pořádku, starat se o sebe, když ti všichni říkají, že to má být opačně? Sedni si, nic nedělej, všecko se zařídí, kola se točí, buď v klidu, my ti tam pobavíme tě, dovezeme ti rohlíček až domů, zazvoníme tě, ještě ti poděkujeme za to, že jsi zokoupil, ty nemusíš dělat už vůbec nic hmm. a potom ještě poslouchej, jak to je všude strašně špatně, aby s náhodou neměl chuť jako něco měnit, protože by se ti něco mohlo stát. Ty bys to začal dělat, jo. A v tomto principu strachu, v tomto principu spochybňování sebe sama, odchodu od důvěry k vlastním intuici, k vlastnímu činění, přecházíš vlastně do stavu oběti, tvůrce v tobě je zničen, je zdevastovan, tvoje mysl převládla, to stotožnění s tou toxickou myslí převládlo nad stotožněním s tělem, asi v žiti. Jo? Hotovo, šmitec. Hmm. A už ti nevadí, že se čumíš prostě 8 hodin denně na nějaké jako debilní seriály, nebo se stotožňuješ s tím, jak někdo prostě vyhrává a prohrává zápas a vůbec ti nedojde, jak je možné, že nějací týpci v televizi ti můžou ovlivnit tvoje hormony, jo? tvoje nastavení, tvoji náladu. Jak je to možné? Jako kdo to za ty leta dokázal? Že někdo prostě rozumí, že jako vyhraje a já budu mít super den. A někdo prohraje a já ho budu mít skaženy. Jo, budu produkovat je, hormony, je. které prostě mi zdevastují na Jak? Jako kudy? <laughs> Šikovní. Jo, tak, ano, tak daleko jsme se dostali. Jo? Že vlastně jako to stotožnění s tou myslí je tak vysoké, hmm. tak jak René Descartes řekl cogito ergo sum, myslím tedy sem, tak to je vlastně ten začátek konce. Je to začátek konce propojení s přírodou, s přírodními zákonitostmi, s vlastním tělem a s přítomností. Jo? A bohužel pro spoustu lidí se potom té přítomnosti chytá takzvaná ezoterická větev, dělá z toho nějaký duchovní a mystický zážitek a pro toho normálního člověka je to zase neuchopitelné. Což je zase blbě. Protože ten normální týpek zase řekne, že se tam vymýšlí, vymýšlivé kretení, že tam je omujou a, a, dělají ze sebe nějaké harakýry, tak na to, jako to pro mě není. To je pro tebe ale asi výzva, že? Spojit téma dech, EZO a říkat lidem, hele, já vám to chemicky ukážu, respektive <sílkání> já vám ukážu evidence base, já vám ukážu příklady, kdy je to jako černý na bílým, prostě si dáte ten oxymetr <sílkání> a prostě já vám ukážu přesné věci. To není EZO, to je realita. Jo, dívej, pro mě to je právě, to je, to je, to je, to je ta paráda, jo, že vlastně ty máš možnost volby pracovat způsobem, který ti už může být jako hmm. volný, co se týče toho, co si o tom lidi myslí. Protože jsi přišel na to, že je důmyslné umění mít věci uprdele, tak jak to říká Mark Manson. A to je prostě věc, kterou musíš dělat jako základ, To by to musí být užití, aby si mohl svobodně prostě činit to, co víš, že tebe sití a z toho přebytku ještě navíc můžeš dávat ven, jo? A pokud pochopíš, že není nic pravda, protože není nic pravda, to je jenom mraky uhlu pohledu, jo? tak taky pochopíš, že prostě konflikt, který jako je ezoracio, očko neočko, Rusko-Ukrajina a to je úplně jedno, jaký prostě bude, furt je to stejný klíč a to je jenom proto, že ti lidé, které ho utvářejí, ten konflikt mají ještě v sobě, to znamená místo jednoho elementu, jedné energie, tam mají dva, toho, kdo je hodnocen a toho, kdo hodnotí ty si vole, ale blbý vole, jak jsi to dneska vole, udělal, no, stalo to za hovno, že jo, a pořád tam máš toho hodnotitele, tu mysl, hmm. toho kádrováka, toho prostě devastátora, toho šílence, toho, co má strach v momentě, kdy mají studené vody a budeš říkat, že to je strašné, to je strašné, to bude hrozné, to bude hrozné. a co už dopředu, ja. i když jsi v teple, ještě v pohodě, tak už ti říká, jaké to bude, jo. To znamená, ty nejsi vůbec přítomen v těle. Ty se stotožnil zase tady s tím prostě jako nějakým šílen, to, s tou šílenou entitou, se kterou se člověk potom stotožňuje a dělá mu z toho života to strašné peklo. jo? No a neměl bys pracovat s tou entitou, protože no ona tě často chrání. Však samozřejmě, to je vlastně věc, kdy pokud ta mysl je pánem, tak je to stejně jako s ohněm. Je to velký průser. Pokud ale mysl kultivuješ. Mm -hmm a pracuješ s ním mentálním tréninkem, což je daleko důležitější než ten fyzický. Jo, spoustu lidí prostě chodí do posky a trénuje fyzické tělo, když nechápe vůbec jak, a jenom prostě do sebe buší, jenom proto, aby měli pocit, že něco dělají a nepropojují to s dechem a tak dále. Ale na mentální úrovni neumí pracovat téměř nikdo. A to jenom proto, že třeba neví jak, jo? A nebo prostě jako si myslí, že to nemá smysl. Ale když si vezmeš, tak základní úroveň práce se sebou by měla být zhruba tak, že jestliže třeba jím třikrát denně a piju desetkrát denně, tak bych tomu měl věnovat odpovídající pozornost. Když třeba srovnám, že dýchám 22 tisíc krát denně a mám asi 70 tisíc myšlenek denně. Jo, přesto, když je ten poměr, 99% se děje dýchání a mysl, že? A 1% to je to jídlo a pití, jo? co se týče těch dvou čísel. Jo? 3, 22 tisíc, 70 tisíc. A přesto pozornost je úplně opačná. 99,9% pozornosti se věnuješ hradlu a pítí. Proč? No bo to jsou produkty, ne? Každý je kupí. A 1% nebo pod 1% se věnuje tomu, co ti tvoří 99% kvality života. A to, to pokud nekultivuješ, to znamená funkční dýchání a stav tvé mysli, tak můžeš hrát a pít, co chceš a stejně ti bude prostě blbě. Vnitřně budeš pořád nenasycen. Přesto, že tvoje tělo krátkodobě může vypadat jako Ken a Barbie systém, ale to, že vnitřek je prázdný, je empty, je prostě nenaplněn, protože prostě jako ten systém toho dokonalého pořád nikdy nebude naplněn, jo, vzhledem k tomu, že dokonalost neexistuje, stejně jako rovnováha, takže vlastně jde jenom o oscilaci jemnou kolem toho a ne o maniodepresivní linku, tak je vlastně věc, kdy tady toto potom pochopíš, že je pro tebe lepší, celoživotně se o sebe a o kultivovaně starat v ohledu vlastně těch základních elementů, jako je dech a mysl. Proto tam máme vlastně těch pět pilířů zdraví jako základní práci holisticko na sebe. První pilíř funkční dýchání, druhý otužování, třetí mentální trénink, čtvrtá fasciální práce s fasciálním zdravím, tedy s fyzickým zdravím a pátá vyváženost ve smyslu příjmu jídla, ta pátá poslední, půstování mm. a tak dále. A toto dohromady vlastně ti dává možnost, jakým způsobem existovat v tom životě kvalitativně trvale, A ne, že budeš prostě na tom systému Kena a Barbie v píku energie 25 letech a pak už to bude stát jenom zahovno. Jo? Tak jak je vlastně koncipován vrcholový sport. Že ty vlastně jako deš do nějaké jako linie toho rekordu, jo, tam, tam urveš ten rekord, no ale pak už máš rekord. A co pak? No pak už vole, to bude jenom horší. <laughs> jo? A celý život vlastně jdeš down. Místo toho aby jako prostě v těch takzvaných blue zones, v zónách dlouhověkostí na světě, kde se kultivuje propojování pohybu a dechu léta, tisíciletí, a proto to tam v tom stáří funguje tak, jak to funguje v té dlouhověkosti, tak jak jsou oni furt zase mele, a je to takové moderní téma, tak nikdo si vlastně neuvědomuje, že to je jenom o tom, že ty vlastně základní mechanismy biomechanizmy v tom buněčném světě jsou zachovány v distribuci kyslíku, ve flexibilitě pohybu, v práci s fasciemi, což třeba ty systémy, proto jsme třeba udělali systém fasciálníči, který tady toto propojuje a jednoduše to nabízí i imobilním nebo částečně imobilním jedincům, což třeba u Čikungu a Tajči není možné, o to prostě nejde. Ale o co vlastně jde, je, že pohyb propojíš s dechem. Jinými slovy, pohyb nenapadne invazivně kvalitu dechu, mm -hmm. ale spojí se s jeho kvalitou a pohyb je určen kvalitou dechu. Tedy dech určuje kvalitu pohybu, nikoli že by pohyb určoval dysfunkci dechu. To znamená, je to věc, kdy zase odejdeš od toho ega, od toho stále objemu, toho adorace, toho výkonu a začneš si uvědomovat, že dlouhověkost a tvoje buněčná kvalita ve smyslu žití je právě v té jemnosti chování se k sobě s úctou a v respektu a ve hře. Proto máme jako další moto toho projektu našeho je dospělost hrou. Jo, tak jak říkal vždycky Komenský jako škola hrou, tak my to máme jako dospělost hrou. Jo? Že se prostě jako fakt zbavíš takové hmm, té výš hmm. důležitosti toho dospělého, a že prostě furt ty jako potřebu mentorovat a někomu jako prostě jako říkat, jak se to má dělat hovno. <laughs> prostě máš si hrát, máš v sobě objevit právě tu intuici toho dítěte, které prostě jako si rádo hraje a to se ti stane jenom tehdy, pokud se tvůj vnitřní muž a vnitřní žena propojí a nasytí to vnitřní dítě, které si začne prostě hrát a je mu prostě dobře. Jo? A už má uřičení co si o tom kdo myslí. Jo? Je mu to prostě volné. A to je vlastně moment, kdy ty můžeš začít tvořit svobodně a ta vnitřní svoboda ti potom vytvoří ten psychosomatický projev té mysli, kdy se ta mysl stane nástrojem, krásným způsobem obohatí v té jedné energii vlastně tu biochemii, kterou utváříš tomu tělu na úrovni toho dechu a pohybu a to by je prostě lépe. Daleko lépe se ti vstává, Daleko lépe se ti spí, daleko lépe se ti energeticky funguje přes den, daleko lépe prostě funguje tvoje nálada, daleko lépe zvládáš situace, protože už víš, že vchod do konfliktu už sám o sobě je prohrou, i kdybys ten konflikt vyhrál. To je úplně jedno. Ale to, že ho dovolíš ve svém je, životě, je. už je prohra samotná. A to jsou věci, které ti prostě docvaknou, no a nebo ne. <laughs> No a právě to, to krásně zakončil tím, jako, jak člověku docvaknou. Jako, kde je ten moment, kdy většinou přijde problém a ty ho chceš řešit. A to může být ten starter jako z další logiky, když se na to dívám, tak to bys okolo sebe musel mít lidi přesně takhle mentálně nastavený, aby ti, aby ti začalo jako docvakávat, jako, hele, můžu se mít tak, jako oni, oni jsou jako v pohodě, oni dělají tohle, oni dělají tamto, nebo z tvýho pohledu, jak dostat do společnosti tohle mentální nastavení, starejte se o to, jak žijete, protože my doopravdy tak nejsme nastavení, my jsme doopravdy nastavení na to, přijít z práce, pustit seriál a dívat se na seriály a podobně. Já. To je zase jako jednoduché, jo? Celá společnost je nastavená na to, sledovat vnější svět, jo? ale při sledování vnějšího světa se ti stane jediné, že bordel vnějšího světa natáhneš do svého vnitřního. Proto, aby se vlastně jako stala nějaká změna, tak ty nemůžeš sledovat lidi kolem sebe jenom, ale ty se musíš prostě jednoduše začít věnovat sobě, protože pokud osou tvého zájmu ve tvém vlastním životě nejsi ty, tak je něco hodně špatně. Pokud prostě jako si v elementárním zájmu toho, že je nutné pomáhat druhým a že tady máš být proto, aby si sdílel s ostatními prostě své věci, tak to ano, to je prostě v pořádku. Pokud si sám nasycen, pokud je ti samotnému dobře a sám pro sebe si udělal dostatek, aby z toho přebytku té energie si mohl dávat ostatním. Pokud ale toužíš pomoci, tedy pomoci nad někým druhým, jenom proto, že sám sobě pomoct nedokážeš, a tím pádem se dostáváš do obludného okruhu sdílení deficitu, tedy deficitní nedostatkové energie, pak samozřejmě tratíte všichni. A to je věc, kdy právě spoustu lidí zaměňuje ono sobectví a sebelásku, tyto dva procesy, úplně blbě, jenom prostě proto, protože někdo tomu děcku malému navykládal, že být sobecké je špatné, a ono si to vzalo za své, takže se o sebe nemá starat. A má se starat jenom o ty druhé a vznikl ten obrovský obludný prostě jako kruh naprosto energetické dysfunkce, kdy tomu člověku je blbě, ale ještě z toho, co mu je blbě, tak dává ještě těm ostatním. A teď nechápe, jak je to možné, teď ještě já se, já se, můžu prostě pro všechny rozdat a proč mi je furt tak špatně. Teď to by přece měli vracet ty lidi to nepřichází, Je tak přichází zklamání, že? Takže ta zpětnovazebnost dysfunkce těchto, těchto vazeb ve společnosti a vztahu způsobuje tu deficitní energii. Proto, jak to udělat jinak, je to, co vlastně jako buď ti dojde, a nebo ne, jak jsem říkal, mm -hmm. a to je, že pokud budeš pořád adorovat výkon a rychlost a to, co ještě štítatně nemusí stínout, tak ti to samozřejmě nedojde. Protože kurník šopa není kudma. Mm. Nezpomalíš, tak si nevšimneš. Jo, to je to, co vlastně mi to trvalo 30 roku. <laughs> 30 roku. A dostalo mi to prostě tak dalece, že jsem vlastně málem umřel, abych si všiml. A právě proto prostě to se můžeš poslechnout, co lidi na smrtelné posteli říkají, že kdybych to tehdy věděl, Kdybych já to tehdy věděl, to je to pravidlo, že kdyby staří mohli a mladí věděli, tak se máme o hodně lépe. Jo? Jenomže protože to tak není a spoustě lidem to nedocvakne, nebo jim to docvakne, že na té smrtelné posteli, že mají zpomalit, tak prostě si nikdo nevšimne. A jestliže si nevšimneš, tak nezačneš kultivovat vnitřní prostor. Nezačneš se o sebe starat. Nevšimneš si, kdo je doma, kdo je v tom těle, koho vlastně tam máš. Stotožníš se s tou vnější entitou, s tou myslí a to si myslí, že jsi ty. Jo? Mysl existuje jenom v budoucnosti a v minulosti. Ona v přítomnosti nikdy není. Ona tě buď vytváří hodnotu dozadu nebo dopředu, ale nikdy ne v tom okamžiku té přítomné změny. V reálu, v těle, žádný čas neexistuje. Příroda běží pořád v přítomné změně, dál. Hmm. Žádná historie ani budoucnost není, nikdy nebyla. Tady, je to chiméra prostě jako naše lidské mysli a výmyslu předmětu, jako je dějepis, jo? že existuje nějaká časová osa. Nic takového není v realitě, prostě jako přírody nikdy nebylo. Stejně jako v přírodě neexistuje lpění, neexistuje uh, ohleduplnost, neexistuje svědomí, takové režimy tam nejsou. Jo? Medvědice, když prostě jako jí, medvěd prostě napadne z, uh, její je roztrhají na kusy, sežereje, tak za dva dny se s ním spáří a má nové medvíďata. A můžeme si naše mysl o tom myslet, co chce, a litovat, jak je to možné, tak ona není vole, normální, ne? ona musí být cáklá, vole, když se s ním prostě znova, jako, jo, když on zabil medvíďata, to je strašné. Jo? To vyhodnocování na lpění, hmm. na něčem, co už tady není, je vlastnost jenom lidské mysli. To žádný jiný element v přírodě nemá. Jo? A my si myslíme, jak jsme s ní vyhráli. <laughs> to jsme to ale vyhráli. Jo? Ta, to utrpení, co nám prostě přináší, když ji člověk nekultivuje. A samozřejmě, když to změníš a začneš ji kultivovat a začneš ji dávat, my máme tu metodu vědomého kapitána, možná se tam taky to všiml, ten mentální trénink, Je vlastně místo 70 tisíc směrů udáš jeden. Hmm. Jeden. A ten kapitán na té lodi, který prostě to podvědomí tvé prostě nějakým způsobem řídí, to podvědomí je to tvoje podpalubí té lodi a prostě už začíná chápat, že to není 70 tisíc směry za den, ale jedním a tudíž se jako za určitou dobu vyplatí tomu tělu se jim vydat a potom se prostě může začít dít. Stejně jak se tomu dělo u mě, když jsem prostě půl roku trávil v tom zpomalení, nějakým způsobem čas nad těmi dechovými technikami, protože mi to začalo bavit, začalo jsem se tím sítit. Jako malé dítě jsem se tím začal prostě jako fakt jako bavit. Jo? A jak někdo říká, no ale já nemám čas, ne? Já mám robotu, já mám děcka, já mám barák, já mám to a to. Tak jednoduchá věc, jo? Vem si, že má den 24 hodin, jo? Rozděl si to na 4 uh, období po 6. To má 4x6, jo? Teď začnu 6 hodin v práci, teď někdo bude říkat, ale já jsem tam 8, jo, takže budeme pokračovat. 6 hodin v práci, 6 hodin na práci, 6 hodin na spánek, Zbývá ti 12 hodin. Jo? Říká se, že další 6 hodin bys měl trávit pro přátelé a rodinu a 6 hodin pro sebe. Jo? Tak uberu z těch přátel ty 2 hodiny, které tam máš na tu práci. Tak si 8 hodin v práci, 6 hodin spíš, 4 hodiny bys měl mít ještě na přátele a 6 hodin na sebe. Kde je do prdele těch 10 hodin, které máš mít na přátele a na sebe, kde to je? Hmm. Ať si to každý uvědomí, kde to v tom dní se ztrácí tady těch 10 hodin. A potom můžou vykládat o tom, jestli mají nebo nemají prostor na to, se pro sebe něco v každém dní malého, v principu kaizen, jednotlivé maličké kručky udělat. Jo? Všechno je o prioritách. Ano. Je to tak. No, celou dobu, jak si povídal, tak mě lítalo hlavou, jak to dostat k co nejvíce lidem. Ty uh, potřeboval jsi taky na začátku ten impuls, kdy potkal z toho trenéra a ten trenér tě navedl jednoduchou myšlenkou a bylo na tobě, jestli to vezmeš nebo nevezmeš, ale přišel tam, ten, přišel tam ten impuls. A já si třeba představuju moji mamku, prostě lidi okolo, já nevím, 50, 60 let, který, když by o tom třeba slyšeli, když by se o tom s níma někdo bavil, když by to. Já já vím, že říkáš, že zvenku to jít nemá, ale kdyby to slyšeli v těch médiích, tak se nad tím třeba zamyslí. Jo, Takže furt mě lítají myšlenkou, hlavou myšlenky, ty jsi udělal obrovský kus práce, makáš na tom, jsi otevřený lidem, máte kurzy a tak dále. Mě to taky baví, to, že máš podcast, to, že to můžeš zvědomovat, ale furt je to málo, furt je to málo. Jak vlastně udělat to, aby ještě víc lidí já nevím, jestli to dostat do škol, nebo já nevím. Je, mělo by se to učit, tady ty věci? Mělo by to být součástí tělocviku? Je... Dívej, určitě jsou to, jsou to věci, které jako už se dějou. Jo? My máme základní vlastně premisu v našem projektu Pět pilířů zdraví a to tu že nikomu nechceme pomoct, jo? že vlastně jako chceme, aby si lidi pomáhali sami, že to je jediný cíl, který máme. Takže když k nám někdo přijde prostě jako hele, poraďte mi, jako, co mám dělat a co mám dělat, tak já mu prostě nepomůžu, vzhledem k tomu, že to tam má. Všichni vlastně, co od nás mají informace, na YouTube kanále Rostislava Slavek, na našem webu, webu 5 ve Facebookových skupinách Zdravé dýchání, Butyko, Oxygen Advantage nebo 5 pilířů zdraví, mají všechno, je to tam zdarma, pro, k dispozici pro všechny. A pokud někdo nechce trávit čas, rok a půl prostě jako v, obra, v teďka tím, co co tam je, protože to, ty kvanta materiálu samozřejmě tam jsou, včetně technik, praxe, tak jsou potom možné i programy, kurzy. A vem si, že na třeba na těch Rusavách, na těch kurzech, které pořádáme, offline vlastně jako přímo uh, na těch seminářích třídenních, tak tam jsou prostě spektrálně lidi, všichni. Mm -hmm. Mladí, staří, kluci, holky, dámy, pánové, duchodci, prostě jo, což je velká radost, že se to takhle zobrazuje. A toto mi dalo prostě potom jakoby sílu v tom pustit, protože já jsem 14 let vlastně dělal učitele, ten projekt zpátky do toho prostoru, z kterého jsem odešel a vytvořili jsme s Peťkou vlastně obrovský vlastně takový projekt, který jsme nazvali Škola funkčního dýchání. Domluvil jsem se s mým kamarádem, který vlastní tiskárenskou firmu a vlastně dělá didaktické pomůcky pro školy ve České a Slovenské republice, že to riskné vydiskne to, jo, udělá z toho prostě materiál a teďka na odkaze 5 zjadlo školy, jako školy, mm -hmm. se to vlastně uvedlo vchod a přes jeho distributorské kanály nějaké se to do těch škol postupně dostává, do 11 tisíc českých a slovenských škol, aby si právě ten prostor, tady tento prostor, vlastně, kde je důležité si uvědomit, že není to o tom, aby to dítě, dítě říkalo správně R, ale aby hlavně správně dýchalo, už kvůli tomu, že pokud bude dýchat ústy, tak se mu prostě bude destruovat spodní čelist, vahou jazyka mu bude vlastně se vtahovat do krku, když to, ta čelist roste u toho mali, maličkého dítě, třeba prostě ještě ve věku jeslí nebo, nebo školky a stahuje tu hrtanovou trubici, vlastně zužuje ji, tomu dítě se blběji dýchá. V momentě, kdy ten jazyk není na horním patře, jako u nosního dýchání, a nemá se kolem něho do U, jak tvořit horní čelist, tak ten, když ten jazyk není a to dítě dýchá ústy, tak se tvoří ta čelist do písmene V. Předkus? Ano. Kromě toho, že tam je předkus, tak je tam ještě větší problém, že pokud se tam netvoří do písmene u kolem toho jazyka, kolem toho největšího svalu, tak vlastně do písmene V se ti tam prostě ty zoubky nevlezou. A teďka se díváš, kolik těch děcek nosí to lešení v tlamě. Uhum. Kolik uhum. prostě má jo, tam ty, ty rovnátka jo, v, těch, v těch pusínkách. <laughs> <laughs> Abych abychom to řekl prostě jako spisovně. Já to tak mám jako jo, já, prostě, jo Co děti, na srdci to tomu, Ano, jo, já už jiný nebudu, prostě nějak si lidi jako na to museli zvyknout. Je to autentický. Proto ti lidi respektuje. Ve dvou dýchancích jsem to zkusil <laughs> <jo>. <laughs> jako, jako změnit, jo. Ale pak jsem si říkal, Rostík, hej, na co si to hraješ? Takovou masku tady, jako na koho děláš? Je to energetický, víš, tak jako na masku. No. <laughs> jako... <laughs> tak si říkal, kamo, to ne, to ne, prostě normálně. Jako jo. A to je právě to, jako, že je dobré, jako žít to, co jako říkáš jo, jo. a vlastně v momentě, kdy to takhle jako uchopíš, tak je to energeticky OK a ty mm. jako sám z toho prostě jako můžeš profitovat, jo? Ale když tam prostě jako, to už taky poznáš, když ti někdo něco vykládá a vlastně jako říká ti, jak je to zdravá věc, kterou ti nabízí a važíš 120 kg a je prostě šedý a zesinali, tak to asi nebude úplně OK, jo? A to jsou právě jako ty věci, kdy už jako intuitivně začneš, tak jak jsme se bavili na začátku, chápat, kde a jak mm. a s kým a proč trávit vlastně svůj osobní čas a prostor. Blížíme se do finále, protože tebe čeká dneska skvělá věc, kterou se brzo lidi dozví. A proto jsme lehce limitovaní časem. Ale pojďme ještě zvědomit to, co tě v poslední době zaujalo. A já to hnedka po, do, dopopisuju. Když děláš podcasty, tak víš nějaký základ, jak se podcasty tvoří, něco, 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 ale každý den se učíš. Každý den se vlastně dozvíš něco nového, co si dáš do té své Wikipedie vnitřní, mm. a přijde ti to jako něco wow, co je pro tebe v současnosti týden, měsíc, půl rok, cokoliv, co je pro tebe to wow, že jsi dozvěděl novýho nad rámec těch základů, který člověk jako už má v sobě jako ty základní pilíře. Je, pro mě jako základ wow je vůbec zjištění, že můžeš vlastně pracovat v něčem, co nemá konec. Jo? Mm -hmm. To je jako prostě základní wow. Jo? Protože v momentě, kdy já jsem třeba řekl, že projekt Pět pilířů zdraví nikdy nebude uzavřen, protože je to živý organismus. Protože ty vlastně, jako když, si, když zjistíš, že víš, že nic nevíš <laughs> a staneš se prostě tím studentem, tak se ti vlastně každý moment, kterého si všimneš, stává takovým jako soukromým wow okamžikem, takovým tím aha momentem. Jo? Nesmí tě to zabít. Nesmí tě to... Ano. A je to vlastně věc, kdy ty vlastně z toho, z té blaž, z toho blaženého stavu, jakoby, protože to dobré zase v, tom, v té přemíře, nikterak dobré není. Jo? Když si do té manie prostě jako vylízáš prostě moc vysoko, tak taky velice brzy prostě z ní spadneš do té deprese. Jo? Proto tak. existuje ta maniodepresivní linka, která není úplně zdravá a funguje jak na horské dráze. Proto i Eduard Tomáš říkal, že v momentě, kdy vás to samádí, ta blaženost chytne za si, tak to je to nejlepší v tom hmm. momentě si umět prostě jako poodejít z toho prostoru a vejít si zase do té obyčejnosti, normálnosti a jednoduchosti, jo. Takže je to to pravidlo, že v nejlepším je důležité umět odejít, jo? To je strašně těžké. Ano, strašně. A to je těžký. jako třeba, když se za, začneš otužovat, jo, zjistíš, že ta voda třeba prostě jako tam má ten element, že ti to začne hřát, jo? A ty se v tom jako lebedíš a ty tam mysl odejde, ti v tom prostě úplně super. A tam prostě musíš umět odejít vlastně jako v tom nejlepším bodě. Yeah že tam ti nikdy nesmí být zima. A to je vlastně ve všech těch ostatních elementech, je tady toto, třeba Mantak Chia pracuje třeba se sexuální energií, jo? kdy on říkal, že pro chlapa je nejlepší věc pro jeho zdraví Umět odejít v 98% toho, než se dostane na uh, ten moment toho, jako čau, čau, jo. <laughs> a, a nadělit si to zpět. Samozřejmě, pokud to neumíš dechově, řešíš to fyzicky, no tak ti zbytní prostata, jako nějak si moc nepomůžeš, jo. Ale v momentě, kdy jako už chápeš, jako jak to funguje prostě na jiných spektrech té práce, tak potom se ti jako může ten život stát jako vysokou kvalitou. Hmm. A Důkazem samozřejmě toho je, že já jsem měl spoustu prostě jako problémů i s početím dřív a tak dále. My říkali mi, že, nebudu, že nemůžu mít přirozeně máme tři měsíční dceru, jo, která vznikla naprosto přirozeným způsobem, ale trvalo to 30 roku, než na to člověk přišel. Jo, a, a, nemuselo se to vůbec udít. A vlastně tady toto to jsou věci, které když jako ti jako fakt docvaknou, že ta kvalita toho života je pouze a jen na tobě. To nikdo za tebe neudělá. Hmm, hmm. Nikdo tě nezná lépe než ty, nikdo se s tebou neprobouzí a nikdo s tebou neusíná, nikdo s tebou netraví 24 hodin denně. Proč by asi ten člověk, který měl vědět více než ty, nemá kudy? Jenom ty si ztratil důvěru v sebe sama, Myslíš si, že nemáš čas na to, aby si věnoval ten prostor sobě samému, protože ti někdo pořád říká kolem, že věnovat se vnějším prostoru je lepší než sobě samému. A to je ta cesta do té OK, nepomáháme ostatním, říkáme lidem, aby si našli cestu sami. Tak, tak to je, je to tě? nadjukávání, jo? je to takzvaná jo. horméze. Jo? Tak jak se říká, že vlastně jak máš, eh, společnost považuje diskomfort a, a bolest jako něco špatného, jo? Hmm. ale bez diskomfortu není možná adaptace. Ten jo. diskomfort ale musí být jemný, nikoli invazivní, jemný, to znamená jo. naťukneš to tělo, tomu se říká horméze a to tělo vlastně se může adaptovat, to znamená redukované dýchání, jemná horméze, otužování, jemná horméze, e, pustování, jemná horméze, e, práce s myslí, jemná horméze, e, odejítí od u sportu ve smyslu propojení dechu a pohybu, jemná horméze, protože pro tu mysl to nic pohodlného není. Jo? Takže to jsou vlastně věci, kdy ten diskomfort, a jemná horméze, hmm. musí být opravdu nadjukávací a proto to poslední z těch našich mod je jemně, ale funkčně. Kdy vlastně i ten, i ten chlap, i ten sportovec, i ta žena, která v sobě objeví tu jemnost zase zpátky, jí docvakne, že tudy v té pomalosti, kdy si všimne, v té jemnosti, kdy se propojí ty funkční mechanizmy té psychosomatiky na úrovni mysli a biochemie na úrovni těla a dechu, se najednou všechno, co bylo předtím v konfliktu, spojí v jedno, a ta jedna energie na už nevytváří tu duální mysl, mm -hmm. ale vytváří ten pocit vlastně toho, že si součástí něčeho, co ti jako docvakne, že jako je fajn pozorovat a být co nejdéle v tom mentálním a fyzickém zdraví součástí toho. Já neznám, neznám tvůj názor na kouče a mentory, ale zase, jak to povídáš, tak mě strašně lítá hlavou, jestli 9 z 10 lidí dokáže nebo nedokáže tohleto to zvládnout sami. Najít si právě tu linku, která samozřejmě kdo může znát, jak ty říkáš, tebe víc než ty, jasně. Ale je dobrý si nechat od někoho pomoct? Je dobrý vyhledat někoho, s kým to třeba aspoň konzultovat, bavit se o tom? Já mám na to takový specifický názor, jo? protože jako vem si, že americká společnost, tam je každý druhý coach, každý druhý psychiatr, každý druhý, každý američan má svého psychologa a na benzinkách tam prodávají antidepresiva prostě a jejich zdravotní stav je nejhorší na světě. Jo? Přestože to je welfare společnost, která žije v naprostém na blahobytu a všude to hlasa, tak je to nejnemocnější společnost vůbec. Jako, jo? Takže tady tudy asi jako cesta úplně ne, nepovede. Jo? Proto e, sám sobě být koučem, je samozřejmě nejlepší varianta, kterou můžeš přijít si Nejlepší produkt světa. Akorát to nevíš, jo? Mm -hmm. a, a ano, pokud je někdo v depresi, tak ty mu nemůžeš říkat, hele, musíš začít myslet takhle a dělat, proto, protože ten člověk je tak v prdeli, že on to samozřejmě nebude dělat. <laughs> a v ten možná. moment tam má určitý smysl nějaký psycholog nebo prostě jako někdo, kdo mu jako naťukne, hormeticky ho takzvaně jakoby zpátky. nakopne, ale potom už je třeba nechat ten prostor být. A ne, že bude, rozumíš, ten člověk tři roky chodit na nějaké příblblé sezení, a samozřejmě ta, ta oběť v něm zůstane pořád a ten člověk bude inkasovat za to, že tam prostě jako k němu mm. jako někdo dochází a prostě e, tvoří si nějakým způsobem klientelu a tak dále. Takže yep, yep. to je business model zase, jo. Odejde to od té podstaty. Takže ano, ty můžeš, a to je i to, co děláme my, naťuknout toho člověka, proto si to u nás prostě všichni mají možnost jak zdarma, tak v nějakých forme, formatech programů prostě získat, to je na každém, to je ta mm -hmm, svobodná mm -hmm. možnost volby, jo. Oni to tam mají tak i tak, jestli za to prostě zaplatí, anebo jestli prostě to si to vezmou zdarma, je to na nich. To je jejich svobodná volba. A já nikdy mu neříkám, hele, máme super věci. Fakov, je úplně užití, co si o tom kdokoliv myslí. Funguje to, žijeme to a to stačí. Jo. Proto vlastně jsme nevyužili nikdy ani jednu korunu na reklamu a nikdy to neuděláme. Protože se to šíří komunitně, jsou tam už teďka desítky tisíc lidí v tom, protože jim to mění životy díky ním samotným. A to je ten klíč. Jo? A ano, jak říkám, je nutné step by step, kruček po kručku. A pokud v určité fázi stavu zdraví tvého potřebuješ od někoho být nakopnut, aby ti to prostě docvaklo, pak je to v pořádku. Ale pak, pokud ti to docvakne, máš po odejít už prostě z toho prostoru vedení někým jiným a začít se prostě starat o to, aby si prostě svůj vlastní život byl schopen v kvalitě kočírovat sám. Jinými slovy, smí se s tím, že to chvilku zabere, ano, ale jo. pak získáte nejvíc. Jasně, nejhorší je, když vlastně uděláš to, že se v ego rozhodneš tak teďka, jako já budu dýchat vola sero na všechny prášky, jo? To ego udělá jako nějaké debilní rozhodnutí a samozřejmě tady toto k ničemu nevede, jo? Já jsem taky, než jsem se jako zbavil závislosti na tom draslíku, tak to trvalo prostě půl roku. Ty už nebereš vůbec. To prostě jako valnou většinu ne, jo? většinu ne. Tam vlastně potom, co jsem pracoval to, na tom přechodu na transformaci, tak vlastně tři čtvrtě roku nebylo jako nic, jakože tam vlastně bylo nula z těch hyperdávek. A potom vlastně, když jsme začali řešit ten prostor směrem ven a energeticky už ti to dává, že někde zajedeš a mu, už se o sebe nedokážeš vlastně v té homeostázi, v té rovnováze postarat po každé úplně přesně, tak jsem to začal řešit odšťavňováním vysokodraselné zeleniny. kde mm -hmm. Vlastně jsem si jako nahradil, jo, že jsi tam udělal ten placebo efekt, že vlastně jako stačí tomu mozku, že mu tam naliješ, on ví, přestože je, jako je. obsahově, jenom ať máš představu, jo. Kdybych já měl nasytit to tělo obsahem draslíku, které potřebuje reálně, máš tak přepočtu na počet banánů, které obsahují největší množství draslíků, bych jich musel denně jíst 400. To je jenom jako, ať máš Good <laughs> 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 bon Jo. Takže to jsou vlastně jako věci, které, které potom, jako všechno je to o té rovnováze. Jo? I imunita, když ji posiluješ do nekonečna, tak tě zabije v té hyperfunkci. Mm -hmm. Takže všichni chtějí posilovat místo toho, aby žili homeostaticky rovnovážně. Jo? A to vyvážení to, když máš nádech a výdech, rovnováha, že jo. Uh, aktivita, relaxace, rovnováha, den, noc, rovnováha, všechno v přírodě je v rovnováze, jenom naše mysl je v permanentním růstu a katarzi a myslí si, že to je normální, ale to není normální a dřív nebo později to musí padnout. Jo? Takže tak to prostě jako chápu. Já. A já neříkám, že to je pravda. Chápu, já neříkám, chápu. že prostě jako, je to, jo, to je prostě jako věc, že se nám takhle žije je dobře, haha, všechno funguje lidem kolem taky a to stačí. Jo. Když by se chtěl někdo dozvědět ještě víc, protože my bychom si mohli povídat, myslím si, že spoustu jo, hodin a stejně bychom byli v půlce. Tomu, už, nás čekají Valba Trosu, no tak. Nebo, Chceš to říct nebo, takhle? Chceš to říct, nevadí ti to? Jo, to mi to nevadí, no tak vydává se knížka, že, okay, uh, okay. No, jo. <laughs> jako co, budeme tajnost jako nějaké, a ne říct, to je jako všechno jedno. To se vždycky jako nějakým způsobem tě, s tím s spojí, vrátí. Takže jo, vydává se i knížka, požádal nás Albatros, sami nás požádali, jo. To my jsme nežádali, oni nás požádali o to, aby jsme o nich vydali knížku, takže se tam teďka prostě jdeme domluvat na tom, jakým způsobem to učinit. A už se děje, takže jo, je to takové fajné, proto se to teďka jako děje v takovém nějakém časovém omezení, že se to tam prostě půjde, půjde pořešit. No. A... Jaký stránky? Ještě odkaž lidi na stránky, ty si to už několikrát lehce naťuknul. Vlastně... Ale... Stránky vlastně v náš web, je 5pz.cz 5pz je jako 5 pilířů zdraví, takže pětka na začátku mm. jako číslo pz.cz. Tam je vlastně čas poskytuji a čas zdarma kde vlastně najdete fakt jako materiálu, technik, souvislostí, všechno, je to tam prostě k dispozici pro všechny. Není to podmíněno ničím, jo. <laughs> Takže prostě na rozdíl od jako spousty jiných, kteří to tam mají jako takzvané jako cesty zákazníka, tak vy si to tam prostě najdete bez podmínění a všichni si to tam můžou prostě dohledat tam, kde chcou. V případě, že vám prostě platforma webová není úplně příjemná, pak je YouTube, Kanál Rostislav Václavek, kde jsou vlastně playlisty, nejdůležitější jsou ty online uh, dýchánky, živá vysílání dýchánku, no, no. kde jsou ty techniky v souvislostech toho, co se tam děje. No a pak jsou Facebookové skupiny a Facebooková stránka. Facebooková stránka Pět Pilířů zdraví. A Facebookové skupiny v těch Facebookových skupinách je materiál nejvíce. Jo? Je to vlastně jako věc, kdy oni už jsou vytvořené vlastně dva, dva a půl roku. A je tam prostě opravdu jako, jakože vše, co vůbec, jako pod tématy, jo, pod těmi takzvanými hashtagy, tam můžeš najít, takže tam prostě ti lidí, jako si fakt, je tam navíc komunita těch lidí, kteří, kterým to dává smysl. Je to od podnikatelů přes maminky na, na, na mateřských dovolených, přes důchodce, přes studenty vysokoškolské, prostě je to všichni, jo. všem těm, kterým už to docvaklo, to znamená, my necílíme nikam, jo, protože dýcháme všichni, ne? <laughs> tak je jenom dobré, aby si to udělal prostě trošku jinak a benefitně vlastně jako čerpal díky sobě samému z toho celý den, a ka každý den. Jo. Takže v těchto skupinách Facebookových pět pilířů zdraví a zdravé dýchání nosem, butyko, oxygen advantage je možné taky fungovat a něco od nás najít. Díky moc za o tvůj čas. Rádo se děje. Je rozdíl radost. Ahoj, ahoj. Díky.